Ahoj lidi, jmenuji se Jardy42 a jsem youtuber. Jak jistě víte, tak se chystám, že začnu být i já let's playerem. No a samozřejmě jako proč chodit ke kovářičkovi, když můžete zajít ke kováři, tak jsem si přišel pro nějaký rady za svým kolegou, který bydlí kousek ode mě. No a tak schválně, hádejte, určitě poznáte, kdo to je? Ono to asi bude z názvu. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, čau. Čau Pedro, prosím tě, já samozřejmě bych se tě rád zeptal, protože přemýšlím, že budu dělat let's play, co bys mi doporučil, co by začínající let's player měl dělat? Tak hele, co jsem ti asi říkal, no, prostě snažit se vydávat co nejpravidelnějiš, snažit se na začátku tu sérii vydávat poměrně často, aby ty lidi to vtáhlo a začalo je to bavit a hlavně to dělat kvalitně a dobře. Super, a co se týče nějaký dílky videa, tak co doporučuješ? Ale to je vždycky jakoby individuální, ale já třeba točím videa tak okolo 25 minut. Myslím si, že to je takový ideální standard na YouTube. Super. Tak jo, diváci, takže samozřejmě já jsem si tady dneska odsud odnes spoustu užitečných informací, tak věřím tomu, že to tady nějakým způsobem dokážu zapracovat a že se jednou možná dostanu k tomu, co tady vidíte prostě jako tady. tady. Takže tohle je samozřejmě taková ta moje meta, takový ten můj cíl a byl bych rád, abych i já jednou něco takového prostě dosáhl. No. Takže já ti Pedro, děkuji ti za tvůj čas. Nemáš zač. Díky moc a měj si pěkně, chlape. Ty taky, čau. Čau.